Mal som 38 FPS, jak som zapol 18. Mage a táto. No, Mage a Roguna. Human Mage. Human Roguna. Gnome Mage. Ale já pokusím se zapnout ten tu invisku později. Aby si byl dlhší, hej. Jo, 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 a pak se musím vybafnout na mága a do... Koliko má HP tvoj elemental? Já nemám elemental. Já jen vás. Píš tam, onem. Už si, už má invis. No, těžko říct, kde to bude. Ale objeví se později, tak... Dej, hej, tu je, tu je, tu je. Tak jdi ho rozbalit. Ježiši Maria, jsem ten debil tupej, ty vole. Roguna má 101. Jde do té Roguny. Ovca. Dobré, jenba, že dostal. No a teďka mu bude sranda, protože tohoto vole si myslím, že nedáme ani kdybychom se dostal. Ale jo. Nedáme ho, ty vole. Nedáme, majest. No ale jako vole...